Takže čau z lidi. Dostal jsem prvního videa prvního videa ze Skywarsu a dneska je to seriou Killer. A jdeme na to. Na jakou jdeme mapu? Skoč. Dobře. Co jsem s tebou? Jsem s tebou? Jo, vybral jsi ski? Ne, já jsem to nestihl. Já taky ne, ale mám diameč. Já jsem se připojil a hnedka to startovalo, kámo. Já mám diameč, oh yeah. Já jdu zatím na střed. A já budu diameč. Já budu bojovat. Mám nějaký diameč nebo něco? Nemám žádný diameč. Mám jenom sekerku enchantovanou, která je lepší než Iron Sword. Ne, to jsou Ty jsi? Tak mi tak nespektuj. okay. Let's go. Na středě je diameč. Já si jdu pro něj. Tady. Jak to je tady nebyl diameč? On by tady měl být. Abys! To si mi měl říct. Tady mi dá další. Tak 3, 2, 1, aha. 3, 2, 1, skoč. Tak. Jo, si u mě. Si beru ten vyzděl z Iron Magic nemůžeš. Můžu, já ho mám v klidu zadarmo. Co? Mám 92, kolik máš ty? 154. Mám 92. Co? Já tu hraju, víš? No, já mám 154 a ty máš 92. Uděláme skyblock. Ne, nemám žádný týmy. Ja! Kámo, já jsem byl jako frajer a skočil jsem tam. Ne, já bych narazil, Já vím, pojď na další. On na mapu naučit tam. Ne, pojď prostě skoč, 3, 2, 1 teď. Jsi u mě. Půjdeme do toho oficiál Sirtox. Jo, já jsem si vzal snipera. Tak napiš něco. Já jsem napsal to. Tak čekej. Já ti dohoním, kamo. Nemáš snipera. A víš, co je sniper, to je ten luk. Já vím. Tak teďka napiš něco. No, aby se ti to ubralo. Cože? Au, jo, dobře, máš. Já nestřílej do mě. Co? A do mě nestřílíš. Ale já jdu k tobě, jo? Ok, já půjdu na střed. Počkej, po tobě někdo házel koule. Já mám bodky. Teď můžete si všimnout, jsem to říkal v předtím videu, že tady mám minimapu. Takové mody. Uj! Aha, já jsem nevěděl, sraj. Kámo, já jsem se střelil, já jsem dal rage, jako něco. Jdu k tobě, jo? A než mě killneš. Ok, já mám luk. Jdeme, enchant. No, ty o tom nevíš. Počkej. Neháš mi tu nějaké věci? Díky, aspoň. Chceš chestplate Iron? Tak? Chceš Iron chestplate? Jo! Ne, a já nemám. Jasně! Kam máš pod sebou ještě chestplate?
Já vím, co jsem tě... Tam. Dobře, ty kámo. Ne. OK, no. Takže jdeme do sebe. Ne. Ty vogo! Je. Tak OK, no tým. No tak pojď dále. Jak ne? Já si Tak, 3, 2, 1, teď. Jsi se mnou? Jsem s tebou? Jo, jsme. Nemůžu Lukáš. Tohle miluju. Jo, to je pětka mapa. Vrtím. Kde jsi? No já nevím. Tak jo. Máš to za kyta. Tak jo, no. A co máš za kyta? Co? Co máš za kyta? Iron. Taky. On je lepší podle mě. Nebo jakože není úplně nejlepší, ale je dobrý. Já mám... Jsem na střed. Já jsem na středě. Nice. Jsem. A to si ty na středě. Tak já ty pozdravím takhle. Au! Kulomet! Hej, on neví. On neví, že bude dole. Jsem tady do někoho střílel. Ne, to jsem já, jo. Tohle ty, jo. Čau. Se ho bojím. Kámo tým. Ne. On měl to Iron. Já si tě dám. Pojď někamo. Já si myslím. To vyhrál. Já? Kolik ti zbylo? Hodně. Tak 3, 2, 1, skakám. Kolik ti zbylo? Nevím, tohle, hej, já jsem si nesměl dát kit. Tohle je asi poslední mapa. Ne, tak ne. Jo, tohle bude poslední mapa. No, dáme si jednu, že já jsem už umřel. Hej! Já jsem taky umřel. Hej, prosím, mě zabil? Ne, Já ne, ne. ne, ty ne. Dobře. Pojď, jdeme se mě. Pojď ještě jednou, no. 3, 2, 1, teď. Určitě nebudem natáčet jenom tuhle tu hru. Nechaj, mám kit. Epic, mám kit. Epic, mám kit. Epic, mám kit. To je tahle mapa. Já chci aspoň jednu mapu vyhrát. Když natáčím, tak mi to takhle hezky jde, jako. Hej, na kolik ti to jde FPSek? Někdy ani na 90. 60. My se nálezli z Skywars a Bedwars. Nebo vůbec nic. Většinou. Někdy se to jakože sekne, ale jdeme na to. Ale jsem se zapálil. Ty vogo. Nemám. Rychle golden apple. Já jim golden apple. Další. Kámo, mi to někdo spal. Prostě, jestli mi to někdy začíná lagovat. To je asi s teď čtvrtekem. Ty máš texturepek? Já jsem... Co? Ty máš texturepek? Jo. Kam já tady kýlím? Always. Dal jsem si ho. Nebuchoj do mě. Hej, já nebudeš mě kýlovat. Okay. Hej, zastřel ho, já nemám kuličky.
Ještě se tu nějaké našli. Jo, je dole. Ne, není. Hej, proč nic neděláš? Já se snažím killnout. Zhoď ho. To jsem já. Tak ho zhoď. Bomba. Scházej. Já si beru věci. Co? A to skáčí. Takže bazar. Si dávej pozor, jakože se ho nevšímáš, on tady pak bude skákat. Nevžívej se na něj. Mám nějaké koule? Nemám. Hej, já jdu prostě k němu. S ním nebudu dělat. Jde to? Já Au. taky. Jsem spadl. Ty vogo, Žeží. no tak běž. Já tě budu Já kryt. nejdu. Tady. Běž do něj. Sorry. Běž. Au, až. Mám s tím tě. Tak já se spadl. Ty jsi spadl? Já tě pomstím. Teď tak se asi konec videa. A my se s váma tady asi rozloučovat. A tak čus. Čau. Čus.